Takže čau lidi, vítejte u mého dalšího videa. Dneska to bude za hry Klefbán. A píšem pozdravte do videa. Pozdravte do videa. Pozdravte do videa. Můžete někdo pozdravit. Tak, jinak. Mám teda hodně změn. Vidíte, že lighting spell mám třeba na dvojku, co jsem vůbec neměl. Mám třeba Archerky na trojku, Barbaria na trojku, co jsem třeba neměl. Jinak jako, nevím, jsem slabý na tomhle 5. Ale i když jsem dobrý, nebo já nevím, můžete mě sami ohodnotit. A teďka jsem si chtěl jakoby postavit village. Já prostě neumím stavit village a neumím se poradit. Takže když tak byste mohli říct, jakou mám postavit village. Ale asi si dám. Zkusil bych takový ten village, jako je něco takovýhleho. Na styl tohle. Bych dal village. Takže, by the way, co se, to je taková úplně ta klasická zpráva, takže zdraví do videjka, takže prusy, 5 je ve videu. Scooby, don't bitches, fall out. Ty vole, co to stavím za krávu? No. Tak se nejsem zprostý, ale já fakt neumím stavit village. Scooby, don't bitches. Fall out. Fall out. Tak a teď bych to asi udělal takhle. Bych to mohla něco. Myslím, že je to věznička. Sorry, quiz, jsem hned neposlal, koukal jsem se na tvoje videa. Ty vole, on se kouká na moje videa, no tak to dík. Jinak, už se jmenuji Kuy Hra, jmenuji se Adam Quail Gaming. Chtěl jsem na to natočit vysvětlovací video, jenže prostě nebaví v jednom videu. Říkal, vole, no, ale nechtěl jsem prostě Adam Quail Gaming, takže čus. No, takže tak. So it's brain grab. Aby jsem to měl hezký. Hi-ha-ho-ha. Don't be chase. Jsem tak. Jsem si dal bombičku. Zdráme spring trapičku, zdráme air bombičku. Tak, zdráme army campy, všechny na max, prostě. Kdo je pán, já jsem pán. To je zadek, to
nice loose meal. No, jinak teda, co si koupil, si byl. Builder's hut. To je srom request a furt chtěla bych ukázat v něm videu. Nic jsem ho neukázal, tak na zdárek párek. Dá jsem tu všechny předběh. Tohle sedmičku jsem předběh. Jíha hoha hi. Jík. Ale to mi se, že mi na balony, protože on bez toho nepřežije. On musí mít vždycky balony, ty vole. To si to vím. Jedna tam hlupě, kusí na dvojku, tak ty si děláš prdel. Takový kravení v tomhle. Ty jo, tak debilní věsnička, já bych mu ji představil, že by ho neporazila, vole, ani tam ho šestka. Kamo, tady tomu a proším mu jako chodí se mnou do školy, až mu přestane tu vesnici, tak vám to potom někdy ve videu ukážu. A bude to jináčí odbavka, protože tady to musíš přestavit, to je karavina. No, bombu, na dvojku, já jim mám na trojku, bože můj, to mě trestáš. To je jedno, ale tak nebudu si z něj zase utahovat, jo, ale na tamhle pětku je trošku slabý, to musím přiznat. Ale podle něj mi poslal teda ty balonky, nevím, vyzad, na jedničku, no a já jim mám na dvojku. A já nemůžu mít army, jo, takže si udělám nějakou hodně slabou. No ani v quick trainer. A nebo že bych dal třeba jako hodně debilní útok. O, au, ty krásu, tak to ne. Ne, nejlepší je, to je to hrozně moc barbarianů. Takže to Aršerek. A barbarian. Ale nebudu mít na kouzlo, protože to mě stojí 16 tisíc. No, vybitá baterie. 16 500, protože ho mám na dvojku, jsem se vytunil na dvojku. A jinak, v klanvaru, jsem bojoval. A jako drutíme se tu na pohodu s tím. Aha, tak už prohláváme 9-11. Zrovna nic zničili, to si já srandu. No. Jo, pátej tu, tak to je sraba. Ukaj, jak ti zničil. Zrovna tady? Ty vole, tohle je přece dobrá velič jako prase. Ty vole, to si musím nechat, na to si pamatuju. To si posledně můj stará vylič. Co chce? Cus, cus.
protože zrovna tady, já jsem si vydal 8. A tady Čoko, to je pětka. Měl jsem si 8. protože 8. Ale ten Čoko, jako 5. a byl proti 9. To je trošku na 2000. Ty vole! To je ten prošel fakt, to bylo. No to... Hej, já se odpojím z kanu, já s ním nikdy. Hoj. Ale protože já už fakt s ním nechci být. Má tak debilní otázky, že jako sorry, ale v Arbejsku chci do home. Takže lidi, já sám. Protože lidi tady tu bejsku se neviděli. Tak ty vole, kolik útoků obráním? 1000, 20 milion, nevím. Takže se si tady to, že a lidi na dvojice vůbec dát. Čort, čort. Kolik jsem dobrý, já jsem na změnu, no to ještě neudělám. No, takže já nevím, co už bychom tady dělali. Takže chtěl tady tady toho téma. Já jsem před něj si to opravil, konečně si to opravil. No, vypadá dobře, jako. Takže tohle asi bude konec toho videa, takže doufám, že se vám líbilo video. A zatím čau. Ještě vám napíšu, že jsem končím videjko. Jo, takže taky jsem to napsal. Ahoj lidi, Lido, ahoj Lido. No tak asi zdraví, že se s náma učí, takže já doufám, že se vám to video líbilo. Pokud jo, určitě tady zanechte like. Zatím pa pa.